Kdyby tu babičku ošulila celou. Ještě. Není. Teď ne. Teď je to Kaj. Tak ještě tam. Teď je to taky Kaj, šikovná. Ještě? Mhm. Teď ne. A ty babi. Kde to bylo? Nevím, tak já to nejde. Netrefí. Ty jsi se spletla. Ale... Nemoje. Babička tě nadržuje. Nemoje. No, Jo. Dělají. no, hraješ ještě, no. A poměříme si kopičky. Jo. Tak. No, to není možný. Ty švindluješ. Oddáš mi to. Ty švindluješ. Ty švindlíš. Ježiši. Švindlíčko. Tady to máš. Tady ještě. Ještě. Tak si poměříme kopičky. Dobře. Kdo má větší, babička nebo ty? Já nevím. No, musíme to kouknout, že to dělej. Rychle. Dělej. Babička se přidá, stačí. Tak. Je, a co je větší a co je menší? To a já byla. Tak. Jo, Tak to teďko uděláme. jde hajatej. Žádný hájení nebude. Co? Teď pojedem. Teď se budeme napapat. Ty musíš spát? Teď se napapáme. A pak pojedem. Ty bude spát půl hodiny. Jo, zrovna bude hledat až do 3 zase. Ty musíš rychle, aby se mohli nakazit. Není to pravda. Já usnu rychle. A musíš spát, nemusíš, ne? Jo, jednou si řekne, že ne. A pak to jak to Ančou vaší. Tak, Konec, spát. No tak, když musíš spát, ne? Rychle. Tak my pojedeme na chatu. Rychle, skládej to. A rychle, skládej to. na sebe? No, Nebo tak? ne, otočit a skládat. Já už chtěl. To teď ty. Já bych mohla dítě. Houfličky, pidly, pidly. Ty babi ty to zdržuje zase. Tak Jenko, jdeme. Jdeš na papacu polívku? Jdeme na polívku. Jo, a já si Máš nějakou gumičku na to? Jdeme na tu polívku A pojedeme teda rovnou? a pojedeme rovnou. Ty nebudeš dneska spát? Ne, půjdem teda ono. Rovnou pojedeme, já si myslím, že